Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o veteránech, kteří se rozhodnou vzkřísit zapomenutou tradici. Historické drama z doby vrcholícího náboženského fanatismu. Nebo romantický příběh první studentské lásky. Plavecký mariáž, poklad hraběte Chamaré nebo výlet do mladosti. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.